Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte? Zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj, Vilkův i Lukasův sazený ticket, detailně si rozebereme šlágr kola mezi Liverpoolem a Chelsea, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na fotbalné tradičně TV. Zajímavosti. Albomejang střelil nejvíce gólů v Premier League pravou nohou, konkrétně 16. Aleksandr Mitrovič vystřelil v letošní sezóně nejvíce střel mimo branku. O první Hetrick se na novém stadionu Tottenhamu postaral Lukas Moura. Bournemouth střelil 7 gólů v posledních 9 zápasech. O víkendu se trefili ale během jednoho zápasu hned pětkrát. Vezem potrestá vlastní fanoušky kvůli antisemistickým pokřikům. Podle videa identifikují viníky, kteří dostanou doživotní zákaz vstupu na domácí stadiony West Hamu. Výsledky zápasu Tottenham Huddersfield 4-0, Southampton Wolves 3-1, Fulham Everton 2-0, Brighton Bournemouth 0-5, Barney Cardiff 2-0. Manchester United West Ham 2-1. Crystal Palace Manchester City 1-3. Liverpool Chelsea 2-0. Co se týče vsazených tiketů, tak se to přesně otočilo z minulého víkendu. Velko vyhrál, když ho podržel zápas Sampdorie, která na domácím hřišti vyhrála 2-0. Já jsem naopak se na výhru Barcelony na půdě poslední Huesky, která ale pouze remízovala. Navíc Wolves prohráli na hřišti Southamptonu, takže moje vítězná série je u konce. Úspěšný nebyl ani Lukas, který věřil remíze mezi AC a Láciem, ale milánské AC z utkání nakonec vyšlo vítězně, takže že ani jeho typ nebyl úspěšný. Hvězdou kola je tentokrát Lucas Moura, hetrikem se střelil Huddersfield a minimálně v tomhle zápase dokázal nahradit zraněného Kejna. Samozřejmě, z dlouhodobého hlediska to bude mít složitější, ale úvod se mu povedlo fantasticky. Tři střelené góly jsou vždycky speciální a přestože se jednalo o tragický Huddersfield, který je suverénně poslední, tak naprosto vynikající výkon od Lukase. Navíc všechny tři góly byly velice zajímavý. U prvního a třetího gólu téměř dvakrát protrhl síť a u druhého jsem sice nevyskočil ze židle, ale po technické se jednalo o velice složitý gol. Navíc poslední hetrik vstřelil Lukas ještě v říjnu 2012. Zároveň se neflákal ani v defenzivě a připsal si čtyři obrané zákroky. Osobně očekávám, že v Lize mistrů proti City nastoupí společně se Sonem v základu, na to si musíme ještě počkat. Každopádně o víkendu byl právě on hvězdou kola Premier League. Objev kola byl také stotnému, konkrétně argentinský stoper Juan Foyt. Už se jedná o hráče, který jsem několikrát tady zmiňoval, ale v pozici talenta je tady vlastně asi poprvé. Nebo možná už tady jednou byl nejsem si teďka jistý, co se týče těch úplně prvních kol. Každopádně, kromě skvělého výkonu v defenzívě, si připsal i finální přihrávku do šance Jorenteho, který trefil břevno. Stále mu to pro 21 let, takže má dostatek času, aby vedle zkušenějších spoluhráčů výkonnostně vyrostl. A není to úplně typ hráčů, který bych si řekl, že wow, tenhle 100% bude top. Něco jako jsem říkal u, u Kína, uh, Vambisaki, Declana Rice nebo Fodena a podobných hráčů, tak u Fojta o tom zatím nejsem přesvědčený, ale má určitě dobře našlápnuto a během dalších týdnů a měsíců vás budu informovat, jaký je jeho progres a uvidíme, protože třeba i on může mít podobnou situaci, která se stala Winksovi. Jo, postupně nastupovali pod početínem, nehráli úplně nějak důležitou roli, ale pomalinku, pomalinku nastupovali, až teďka je například Zwingse klíčový hráč a třeba podobná situace může být i u Foyta uprostřed obrany. Nevíme, kdo v létě se z odejde, proč ne, ale zatím o něm nejsem přesvědčený, že by měl být extra top stopper, každopádně tenhle zápas se mu povedl skvěle. Největším zklamáním kola pro mě tentokrát nebyl jednotlivý hráč, ale Brighton jako celek. Na domácím stadionu totiž dostali bůra od Bormoutu, což není určitě lichotivý výsledek. Ze strany Brightonu mdlý výkon, který ovlivnila i červená karta Knokarta, ale dostat pětigólový příděl od týmu, který se pohybuje na přibližně stejné pozici je určitě ostuda, zvlášť na domácím hřišti. A nesmíme zapomínat ani na to, že Brighton stále bojuje o sestup, já si myslím, že nesestoupí, protože Cardiff na ně ztrácí pět bodů, každopádně jsou pouze jednu příčku nad sestupem, takže já osobně bych od nich očekával mnohem větší agresivitu, mnohem větší energii, a minimálně, že se toho, toho víc zakousnou a jinak než tvrdýma zákrokama, jako to ukázal Knokard. Co se týče chyb rozočích, tak byl jsem spokojený s výkonem rozočích v tom, během tohohle víkendu. Jedinou chybu jsem zachytil v zápase Manchester United proti West Hamu, ve kterém kladiváři byli okradeni minimálně o gol, možná i o vítězství, protože Gol Felipeho Andersona nebyl uznán kvůli údajnému offsideu, ale když si všimneme postavení na spodní části obrazovky, tak můžeme vidět, že Dalot stál těsně za ním a branka měla být uznána, což by naprosto změnilo průběh utkání a bohužel bez VAR se takovýchhle chyb asi v letošní sezóně ještě pár uvidíme, ale je to klíčový. No, vemte si v momentě, kdyby Felipe střelil ten gol, tak by ten zápas probíhal úplně jinak. United jsou ty šťastnější a West Ham byl z mýho pohledu okradený minimálně obod, pokud ne rovnou o tři. Zápasem kola samozřejmě byl šlágr mezi Liverpoolem a Chelsea. Oba týmy potřebovali nutně, nutně vyhrát. Liverpool, aby udržel krok s Manchesterem City a Chelsea pro změnu potřebuje každý bod v boji o první čtyřku. Zároveň je zde důležité připomenout, že oba týmy hráli svůj pohárový zápas během týdne. Liverpool nastoupil v úterním duelu Ligy mistrů proti Portu, Chelsea zavítala do Prahy, kde jsme se nyní s Vilkem byli podívat přímo na stadionu, ale protože se jednalo o Evropskou ligu, hráli přirozeně až ve čtvrtek. Zároveň Chelsea hrála poslední ligu výkolu dokonce v pondělí, takže měli extrémně nabitý program a Liverpool teda měl mnohem lepší výchozí pozici, pr protože tenhle týden hráli jenom jeden zápas a to byla úterní liga mistrů, protože ligu hráli ještě ten minulý víkend. To znamená, že měli mnohem víc času na odpočinek a i proto mohl klub do utkání poslat naprosto stejnou sestavu, která hrála proti Portu, bez jediné změny. Fabinho jako defenzivní záložník, Keita s Andersonem před ním a v útoku samozřejmě hvězdný trojzubec Salah Mané Firmino. Dost daný i tím, že Liverpool Nemusel rotovat, přihlednutím na to, že zkrátka měli mnohem více času na odpočinek a regeneraci. Sestava Chelsea se od zápasu se Sláví změnila mnohem více. Přirozeně nemůžou prostě hrát pondělí, čtvrtek, neděle se stejnou sestavou. To je unreal to. To, to, prostě nejde. Do obrany se vrátil David Luis a kvůli zranění golového hrdiny z Prahy Marcosa Alonza se do základu vešel také Emerson. V záloze Sary vybral k Georginovi ještě kantého s Loftusem a překvapil mě také na křídle, kde se rozhodl pro Odoje, což jsem v takhle velkém zápase nečekal, ale jednoznačně jsem byl pro, protože Pedro odehrál v Praze naprosto tragický utkání. Osobně nejsem úplně největší fanoušek Hazarda na křídle, takže bych zde preferoval Žiruda, ale chápu Saryho rozhodnutí, přijel si prostě provod, takže chtěl mít na křídlech Odoje s Villianem, který jsou směrem do přece jenom poctivější než Hazard a Hazarda prostě ze sestavy vynechat nemůžete, to je unreal, takže Eden teda v útoku. Defenzivní ladinou taktiku Chelsea jsme viděli i při útoční, dvojce Loftus-Kante prakticky nikdy neútočila společně, vždycky se do poslední třetiny hřiště mohl dostat pouze jeden z nich a druhý měl za úkol společně s Georgínem hlídat střed pole pro případné protiútoky. Osobně to vidím jako chytrý řešení, s tím, že Sarisi zkrátka přijel pro bot, a z tohohle pohledu mi to dává smysl. Zkrátka chtěl mít neustále minimálně dva hráče uprostřed hřiště, protože právě střed hřiště je prostor, kterým Liverpool útočí a kterým začíná svoje protiútoky, takže dává to určitě smysl. A s přihlednutím na to, že Chelsea by dalo by se říct i stačil bod, protože hráli venku a samozřejmě potřebovali hrát kvůli top 4, ale myslím si, že kdyby získali bod, byli by více než spokojení. Zároveň, jak už jsme zvyklí, tak proti Liverpoolu týmy brání v hlubším bloku, s tím, že útočník si většinou při rozehrávce hlídá Van Dijka, který je s míčem na noze mnohem lepší a naopak nechávají více prostoru pro Matipa nebo zkrátka toho hráče, který hraje druhého stopera. Tentokrát to byl Matip, který je s míčem při rozehrávce sice horší, ale realita je taková, že horší neznamená špatný. Matip je stále s míčem na noze velice šikovný a dokáže konstruktivně rozehrát. Takže na jednu stranu ano, Van Dijk je samozřejmě lepší, každopádně nechat Matipovi tolik prostoru nebylo z mýho pohledu úplně správný řešení, co se týče Chelsea. No a pokud se budeme bavit o nějaký taktice Chelsea v ofenzívě, tak tam prakticky žádná nebyla. Taktika byla dejte míč Hazardovi a on něco vymyslí individuální akcí. Někoho najde a nebo zkrátka si udělá individuální rozdíl. Ale nenašel jsem tam žádný prvek, který by byl pro tenhle zápas nějakým způsobem typický pro hru Chelsea. Ale primárně to bylo o tom, Hazard něco musí udělat, jinak prostě go nedáme. A to se přesně stalo. Hazard si sice do šancí dostal, ale branku nedal, takže i Chelsea skončila s nulou na svém kontě. Jo, vzhledem k tomu, že Chelsea je jeden z týmů v top 6, tak až nezvykle často vyšli v letošní sezóně střelecky na prázdno. Samozřejmě je to tím, že nemají kvalitního útočníka a prakticky celý to stojí na Hazardovi, ale přes 100. Neříkám, že teďka proti Liverpoolu, dobře, to je top tým, má fantastickou obranu, ale celkově Jozef letos už několikrát vyšla střelecky na prázdno. První šanci zápasu si připsal Salah po centru Maného, ale těžký volej sice dokázal umístit na branku, nicméně pouze přímo do ruky kepy. O pár minut později ukázal Salah i svou horší stránku, když se pokusil nasimulovat penaltu před Davidem Luizem. Ano, byl tam lehký kontakt, ale v žádném případě nedostatečný na to, aby kvůli tomu měl padat na zem. Navíc padl hrozně pozdě, kdy už se pouze snažil. you hodit o zem, aby získal penaltu pro svůj tým. Tam mě tohle do fotbalu prostě absolutně nepatří a jednoznačně měl dostat žlutou kartu, ale rozhodčí prostě neměl na to dost odvahy, protože je to Salah, je to oblíbený hráč a, a i tyhle věci bohužel hrajou nějakým způsobem roli. Každopádně simulace Salaha je to něco, co mě v jeho hře vadí, i když jako hráč mi je velice sympatický, ale to simulování mě u něj prostě dost vadí. Takže jenom, aby se na to nezapomnělo, protože neočekávám, že by se to někde jinde zmínilo, protože je to Salah. Ze strany Chelsea měl naopak první šanci Willian, když se dostal společně s Hazardem do slibného protiútoku a celou akci vyřešil správně, ale následně zakončil těsně vedle branky. Další šanci měl Mané, kterého přesným pasem našel Salah, ale branku také těsně netrefil. Na začátku druhého poločasu přišel první gol Liverpoolu, ale celé to vzniklo z individuální chyby Emersona. Na grafice můžete vidět pozici Emersona, který byl v ideální pozici tělem před Salahem a stačilo mu pouze odkopnout míč co nejdál od branky. Jenže Salah byl důraznější, stejně tak Henderson byl důraznější důraznější než Jorginho a krátkým pohybem si udělal prostor k centru a následně hledal spoluhráče na zadní tyči. Tam už čekal připravený Mane, který měl jednoduchou pozici doklepnout míč do odkryté branky. A Liverpool se tímhle důrazem dostal do jednogólového vedení. Nebyl to nějakým způsobem extra vypracovaný gól, ale byl to zkrátka důraz. První souboj Salah versus Emerson byl jasně vidět, kdo chce vyhrát souboj, kdo do toho jde důrazněji. Ani náhodou tohle nebyl faul, prostě čistý souboj. Je to, je to, fotbal tohle, nehraje se badminton, kde se hráče nemůžete ani dotknout. To stejný bylo u simulace Salaha. Tam byl lehký dotek Davida Luisa, ale to neznamená, že je to faul. To, že se někdo někoho lehce dotkne, neznamená, že to je faul. Takže v žádném případě se tady nemohla jednat o faul na Emersona a stejně tak Henderson byl rychlejší a důraznější v reakci na míč než Giorgino. Je to hodně i o tom důrazu a o nějaký agresivitě, protože Liverpool chtěl být první u toho míče, chtěl střelit ten gól víc, právě Chelsea. A netrvalo to příliš dlouho a přišel druhý gól. Vyzvihnout bych chtěl ale také pas Van Dijka, u kterého můžete vidět, v jakém prostoru si míč převzal a poslal křižný pas na Salaha. Salah si míč navedl na střed a následně vypal naprosto dokonalou raketu přímo do šibenice. Je Měl absolutně žádnou šanci. Perfektní zakončení, fantastická střela. Kvůli podobným gólům sledujeme fotbal. Tohle byla absolutní nádhera, absolutní dokonalost. Salah tímhle golem zároveň dorovnal Agéra v boji o nejlepšího střelce Premier League. Oba góly byly vyústěním taku Liverpoolu, který byl jasně lepší a Sarajos svěřencům toho příliš nedovolili. Byla pouze otázka času, kdy svou převahu přetaví v góly, což se nakonec povedlo právě dvojici Mané Salah. Velkou šanci na snížení měl Eden Hazard, ale v obrovské šanci trefil tyčku Alisonovi branky. Další velkou šanci měl znovu Hazard, ale tentokrát ho vychytal vynikající Alison, což prakticky pohřbilo šance Chelsea na návrat do zápas. Zápasu. Pokud by Hazard jednu z těchto šancí proměnil, mohla by se změnit celá dynamika utkání, ale po jejich zahození opadla i jakákoliv víra ostatních hráčů, že by se s utkáním mohlo ještě něco udělat. Naopak do konce utkání zbývalo ještě 25 minut, ale byl to Liverpool, kdo byl aktivnější a další šanci si znovu připsal Salah. Co se týče zbytku zápasu, prakticky už nic extra se nestalo. Liverpool kontroloval hru, čozí byla bez zuba, nedokázala si nic extra vytvořit a podle toho taky zápas skončil 2-0 pro Liverpool, pro který je to naprosto klíčový vítězství v boj o titul, teď už totiž nemají žádného soupeře z top 6. Následující dva týmy budou Cardiff a Huddersfield, což jsou prakticky povinné výhry a naopak Manchester City ještě čeká Tottenham, nejenom v lize mistrů, ale i v lize a stejně tak jedou na Old Trafford, takže mají mnohem lepší los a teďka je otázka, jak s tím dokážou naložit, respektive Liverpool už musí do konce sezóny vyhrát všechny svoje zápasy a budou doufat, že City v jednom z těchto zápasů ztratí, protože ten los s Maya Manchester City mnohem těší A teďka se jenom ukáže, jestli oni dokážou vyhrát svoje zápasy. Každopádně Liverpool už teďka nemůže udělat nic víc. Z mýho osobního pohledu zase to asi budu měnit, ale teď v momentální chvíli jsou větší favoriti na titul právě hráči Liverpoolu. Myslím si, že momentálně je Liverpool větší favorit vzhledem k losu. Zkrátka los, který má před sebou Liverpool je mnohem, mnohem jednodušší než který čeká ještě Manchester City. A i když osobně považuji City za kvalitnější tým, co se týče hráčského kádru, tak stejně to bude velice, velice náročný a bude to velký test. Máme se na co těšit, prostě tohle je taky důvod, proč sledujeme fotbal, nejenom gol Salaha, ale i takovýhle souboj o titul, který já si myslím, že to bude až do posledního kola se bojovat o titul. A to je na tomto úžasný. Takže uvidíme, sám se na to obrovsky těším a teď už ale pojďme na tým týdne. V brance bude Alison z Liverpoolu který vychytal nejenom Hazarda, ale celou Chelsea. Připsal si tři úspěšné zákroky a udržel čisté konto v nejsledovanějším zápase tohoto víkendu. Pravého beka jeho spoluhráč Arnold, který ze hry naprosto vymazal Williana. Čtyři úspěšné obrané zákroky, jedna vytvořená šance, a klasicky spolehlivý výkon na pravé straně obrany. Přesně to můžete očekávat od Arnolda. Prvním stoperem bude objev kola Foyt s Tottenhamu a kolegů prostřed hřiště mu bude dělat další hráč Liverpoolu Virgil van Dijk. Tentokrát měl na starosti primárně Iguaina, který nastoupil v útoku Chelsea a sice se dostal do dvou šancí, ale vždycky to bylo přes stranu Matipa. Souboj s urostlým Holandianem ale neměl žádnou šanci. Levou stranu obrany zaujme Bernard ze Southamptonu, který byl součástí vele důležité a zároveň i překvapivé výhry Southamptonu nad Wolves. A Ryan si připsal šest úspěšných obraných zákroků. Zároveň vyhrál 4 souboje ve vzduchu a směrem dozadu byl už 29-letý back naprosto nekompromisní a neprůstupný. Prvním středním záložníkem bude znovu hráč Liverpoolu, na čemž můžete krásně vidět, jak vysoko Hru Klopovi družiny nad Chelsea. Stejně jako v Lize mistrů jsem vybral Hendersona, který znovu nastoupil výše ve středu zálohy a tentokrát z toho byla i gólová asistence. Zároveň pro své spoluhráče vytvořil dvě gólové šance a stal se důležitým bodem uprostřed zálohy Liverpoolu. Vedle něj jsem vybral Kevina De Bruyna, který prakticky celou sezónu bojuje s různými zraněními, ale lépe než v neděli jsem ho letos hrát ještě neviděl. Byl to starý dobrý Kevin, který vytvořil fantastických šest šancí pro své spoluhráče. Je obrovský počet. Dvě z těch vytvořených šancí jeho spoluhráči je respektive Sterling, dokázal proměnit na asistenci, takže dvakrát se poděl na přímém gólu. Zvlášť asistence na úvodní gól Sterlinga byla luxusní a naprosto světová. V neposlední řadě byl prospěšný také při bránění, když si připsal pět úspěšných obraných zákroků a dva vítězné hlavičkové souboje. Pozici pravého křídla zaujme k spoluhráčke vina z Manchester City už výše zmíněný Rahem Sterling. Leto zažívá další fantastickou sezónu a jinak tomu nebylo ani proti Palas. Trefil se hned dvakrát, když svými dvěma góly dopřál Guardiolovi možnost šetřit klíčové hráče do odvety v lize mistrů proti Tottenhamu. Na podhrod jsem vybral Salaha, dalšího hráče Liverpoolu. Trochu netradičně na podhrod, ale vzhledem k tomu, že se v těchto prostorech často pohybuje, tak by s tím určitě neměl žádný problém. Proti Chelsea vstřel naprosto senzační gól, který, když, když prostě brutální raketou trefil šivenici a Kepovi nedal vůbec žádnou šanci. Kápa se mu povedlo i celkově, protože pro své spoluhráče vytvořil ještě 4 golové šance a připsal se i 4 úspěšné driblingy. Zároveň předvedl nejvyšší rychlost ze všech hráčů na hřišti a i když poslední výkony Salaha nebyly úplně tak ideální, tak teď se předvedl v ten nejlepší možný okamžik. Ve velkém zápase proti Chelsea. Přesně tak, jak by to měli velký hráči ukázat. A Salah ukázal, že je velký hráč. Levé křídlo má v moci hráč kola Lukas Moura a do útoku se zvolil Kaluma Vilsna z Bormoutu, který jeden gol dal a na další dva přihrál. Celkově, tedy, celkově, celkově se tedy přímo podíl na třech golech svého týmu a bohužel i letos má tento anglický útočník problémy se zraněními, ale vždy, když je zdravý, je to záruka gólu. Letos odehrál v Premier League 25 zápasů a přímo se podíl na 20 brankách. 12 sám střelil a na dalších 8 přihrál. Jinak, co se týče celkový tabu tak tenhle víkend měl znovu vliv na tu úplnou špičku. Liverpool vyhrál, takže si udržel vedení, přestože Citizens mají stále zápas k dobru a výkony obou týmů jsou v letošní sezóně doslova neuvěřitelné. Obrovský respekt si zaslouží jak Liverpool, tak Manchester City, protože výkony v letošní sezóně jsou unreal, jsou prostě úplně boží z obou dvou stran a jde mi primárně o konzistentnost jejich výkonů. Nehráli vždycky úžasně, ale ta konzistentnost celý rok vyhrávat je zkrátka neuvěřitelná a ať už tu získá a kdokoliv z nich, tak si to naprosto zaslouží, protože ať už je to Liverpool nebo City, tak obrovský, obrovský respekt obom dvom. Co se týče boje o čtvrtý místo, tak klíčová je prohra Chelsea, která si to značně zkomplikovala. Momentálně je sice na čtvrtém místě, o dva bude před Manchester United, ale ti mají o zápas méně. S přihlednutím na jejich formu, ani zdaleka není si z toho, že by měli před Chelsea, ale to zase na jindy. Každopádně mnohem větší nebezpečí jde z Arsenalu, který hraje svůj zápas znovu v pondělí, takže pokud někdo bude chtít psát do komentářů, že Arsenal může vyhrát a znova nebude v rozebránu, protože vyhrál a kdyby prohráli, tak tam jsou. Tak sorry, ale nemám vliv na los Premier League a zatím ho teda ještě ovlivnit neumím. Třeba to v budoucnu změní, ale teďka ještě ne. A co je podstatný, tak zatím ani nevím, nevíme, jak Arsenal bude hrát, protože to nahrávám v pondělí dopoledne a Arsenal hraje až v pondělí večer. Takže asi tak. Každopádně Gunners ztrácí na Chelsea tři body, ale mají dva zápasy k dobru. Velice stabilně vypadá také pozice Tottenhamu, který je třetí a má všechno ve svých rukách. Po sérii několika zbytečných ztrát to vypadá, že kohoutí jsou zase zpátky, ale až do konce sezóny jim bude chybět Harry Kane, což taky určitě není jen tak nějaká ztráta. Momentálně si netroufám odhadnout, kdo vybojuje třetí a čtvrtý místo, ale jedním si můžeme být určitě jistý. Bude to boj do posledního kola premiéry. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný video. Máš odkaz na náš nový herní účet, kde dáváme videa z fotbalového manažera a tak dále, bla bla bla. Hoď nám tam odběr, hoď nám odběr i na herní Instagram, protože tam taky teďka začínáme dávat fotky a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.